Yo! What's up? Jsem hello. Tady s Jimmym Belugou. I'm Jimmy Beluga, a.k.a. the real Batman. Real Batman. Takže, jdeme do Tábora, teda z mých Prahy. Chceli jsme natáčet už Chomutové či v Mostě, ale nebyl čas. Déšť padal takhle do lejška. Takže teda, tu si nastup Ondrej do mého korábu. Tu hraje Black Music. Tak počúvajte. Check. Saka. Motherfucking microphone checker. Keep that grip tight like my Smith and Wesson. Need nigga trying to turn up. Let's go. Opa. A jsme si podívali, co tady má. Multi-purpose wipes. Power air, car, air freshener luxury. Universani Utelka's micro blackener. It's a motherfucking CD. It's Hemi. To mě fakt sere. Hej! Ondřej. Budeš kámo podle mě dneska jak ten kameraman s tom v Jackassu. Jak tam vole běhal zmrtobalený alobalem, vypil ten pot a on to začal plej na tu kameru. Kámo, to je kempis, jak nebyl. Don't puke on that heater! Jsem zařval, aby to nejde, ale by se leknul. Máš vyčištěný ten SD disk? SSD disk, HDD disk, SD disk. Máš to vyčištěný? Ty můžeš dát... Mě úplně vyrušil myšlenku, ale jsem se úplně snažil úplně. To chtěli jsme hlavně ještě říct, že za kamerou teda, když on sám se teda nepředstavil. Shoutout to Andrew Mayer! A tak pro lidi, kteří tady zbyli, za kamerou Ondřej Majer, šikovný kluk, technik 3D gestám. To tam neříkej, vole! To jistě ne. It was your choice. Black man. Nechtěl jsem říct na to video, to slovo na ne. Si myslím, že YouTube by nám to dal demonetizaci. Žlutý dolárek. To bych musel cenzurovat, no. Dostali bychom žlutý dolárek. Co bys to zacenzuroval? Jakože Jimmy Beluga. Jsem se třeba protáhnout, ty vole. To byla cesta. Jedeme dál. Pokračujeme lodní deník. Pokračujeme dál naší cestě. Lední doník. Lední doník? Lední doník? To seš ty, lední doník? To jsi hodnej, kurva. V autě se nepapají bramburky. Jsem cigareťák tady. Ty to nahráváš? Ne, já odhrávám. Vidím se. Musím se divit, když procházím ulice, sleduju ty lidi, bolí mě palice z pohledu na to, jak oni jsou prázdní, tak nám došla tam ulice, proto já píšu a proto já nahrávám, proto se divím a proto mám stack. Když se nikomu podobat, možná tak povoda tebe a všichni tvý friends. Tohle je náš kameraman a můj kolega Ondřej Majer. Ondro Majere, jaký máš pocit z naší cesty do Tábora? Přežil jsem to zatím. 50 km. Ještě. 48. Mě naléhá, aby jsme tam byli ve 40, protože má objednané auto, které nás odveze z Pané do Tábora a z Tábora vlastně jenom z Pané do Tábora.
Dej si bramburku, tak jo. Super, super. Mám z toho velikou radost. To bylo hodně reflexivní. Bacha, spálení číslo 2. Musíš mi do kamery, ale. Spodino! Jak ty nemůžeš... Nyní odpočte druhou doprava a poté budete u cíle. Jsme tu. Čau, Ondru. Nazdar. Čau, bro. Čau. Jo, neobejmeš. Má kameru a obejmu ho, čau. Čau, Ondro. Tady ten se chce také mazlit. Jsi mu pustí hlavu tu vodu. Jo, ty jsi mi cáchl na telefon. Jory. Z toho ne. On mi stříkl na telefon. Můžete srát, já mu cáchl na telefon. Tady. V tom bílém, no. Jako má barák je debil, more. Barák je debil. Jsem černý, mám barák. Pozor, Black Lives Matter, more. Čau. Jsem naštvaný, nemůžu hulit, nemůžu chlastat. Proč? Protože vás vezu někam. Kam? Někam. No tam mu bora nešel. Dej k tomu. Dobrý, ne? Dám ti dovnitř, jo? No jasně. Já nekouřím, kámo, po každý se nám prdá, tak to je konec. Nádek ješíčku, vem si to. Čau, já jsem Steve Hopkins. Tady máme Jimmy Běluha. Jimmy Hendrix. Jehmi Běhluha. Stop. Bohjel. Bohjel. Lahurent. Lahurent. Náš nejnovější člen v labelu. Lahurent. Je to man. Můžu ti vyhulit ten mikrofon, jen tak. Můžeš, no, jestli chceš. Mám na tom šprcku. Tak no, já koukám právě, že taky chlupatý, vole. Kýpa, to se mě líbí, tak mě bývala takový. Jsme tady, klub Barbar, Božel má zrovna zkoušku, Ondro, běž to natočit. Možná bych to vůbec nepsal, kdyby mě prošel, že ten pár nemusel jen nějak přestat. Vzal jsem mi něče, kde spát, Čeče, do někoho začnu přestat. Já musím psát o tom, co ty život dala, co mě vzal. Nechci vědět, co si po mně včera jako povědala. Dneska chlubo si jde kouše, co se s mojí prolínal. Řekni, jak mám poznat, nežel, že nikoho mám jinak. Kdybych měl počítat, co mě ty přemka blízký dále, tak bych moc nenapočítal, kdybych nepočítal gramy. Přesně tak, že? Tu jsi celý spocenej, chlapče. To je ta skurvená látka, brácho. Marada nebo vola, jenom aby na věc jdu. Jsem jako sentinel, trochu sentimentální kluk, co proletěl mantinel. Budu stýhle toho, budu droše, bude, jestli ti budeš održovat vrátky, ne. Nevezmu to fakt, ne, tak budu chlapka, budu to cipnout, nedávky, ne. A něco stanu doby, dokud nebude jenom takhle zajímat, nebude jenom takhle zajímat, nebude jenom takhle zajímat. My se tady sfoukáváme! Ahoj. Slyšíte, Mikča? Oh, děkuju moc. Jako barber i jako rapper, hej, jsme tady a vole. Jako co? Jako barber, jako rapper. Smrdí já. Bolej. Jako co? To je moc, tady to fakt. Hele, to jsem nečekal. Na to si, ale na to si zvykneš, Ondro. To jsem nečekal. Ty jsi s náma na první zastávce. Vítejte u Laurenta. Tak jak to bude? Na vlasy už mám namočený, bro. Cítím se jak pana u porodu.
Jak pana může rodit? Brácho, zepis je Ježíše a jeho starý. Jsem za tebe, protože místo nosku nosím bundr. Po nocích hledaj moje kameny, jak bych byl mudrec. Dám blan vysoko jak lajka, v ruce five, pomám svek. Větší než Vojta Švant, ledová ta jak na bě... Na dnešní show, Laurent a Božel. A Stýs. A Dron Lauda. A Jehmy Běluhňa. King of Paul. Dneska s tím klukem zničíme tento klub, abyste to věděli. To je jasný. Já tam budu taky prej. No, nakonec se to vyřešilo. No Páťo, čau. Čau Páťo, hele teďko zrovna seš ve vlogu, ty mi takhle voláš, jo, to je vlog. Tady dám tak na kameru tvoje jméno. Let me tell you something. Co se tady děje? El Pasa. Teďka jsem podělal zapalovač, takzvaně. A balenku. Nevím komu, ale prej mě zná. Prej ho zná. Odvožela. Takže to vlastně není ani poděl, jo? Takže to není poděl. Show, když tak, jo? Tak... Jo. Začne ti show? Slyšel jsi to s týze? To začíná, ty vole. Magoři, vole. 5, 4, 3, 2, 1. Teď jsem zoule. Karma obratí, tak to bych měl být bohatý. Temná cesta přede mnou, kudy chodili mý boty, že se pořád jenom třou a tak. Když začnu věřit lidem, to potom vážně bolí. Lidi nekoukaj na druhý, maj píči, co si zvolí. A mě pořád zvoní v hlavě, jak tohle můžeš snášet, když se kurva cítí špatně. Pak už tu jenom ty zprávy, jak tě všechno zase mrzí, ale do píči, jdi krávo. Jste tady! Máme co, co bylo tenkrát, je mrtvý, jsem rád. A když tě potkám, vážně tě neznám. Normálně už si rapuju o tom, jak se mi jedno, i tak to nepochopíš. Prosím tě, nepiš a nevolej, chápaj, není milý to, že mě nepozdravíš. Hostel, Bad Bunny, jak se máte tábor? Tohle skladba má kam dokoma. Chci vidět všechny, jak se bavíte, chci vidět, že vyjdu se na moře, okej? Pojďme si ukázat do prsty v týhletý skurvený době, že se ještě lidi umí bavit. Ať mi to nepíská, hej? Bohužel nejdeš nic, co by nebylo deal. Každý den magám na tom, aby to bylo lepší než dřív. Nemůžu zastavit, to už jsem říkal znám milionkrát. No ty, co mi znají, tak dávno to ví. Proto jsem byl vždycky loyal ke každému, kdo nebyl pozná, chtěl mi to vzít. A já skáču po tom beatu, jako v minovém poli. Jsem něco jako Jiří Splash, nebojím se vody. A kdyby chtěl, tak přede mnou rozestoupí se hory. Pošlu ti profilovku, jestli už nemáš nad čím honit. Vezmu tvoji babu, minule mi dala slamu. Dneska doufám, že dá skero, jinak přijedu líst bábu. Dick,
jako Jiří Volker. Drámen bej stalker, jestli nejedeš levou do rytmu, zmlátím tě jak fotr. Budu pokračovat do debe, že spíne to všechny moje slova. Skáču na stage a lidi pod podiem mají oči jako slova. Pomalu chytré koma, regulaci kolesa. Kdyby byl filmovej kritika, se bych to hodil do rubriky komedia. Opakujte po mně, OK? 9, 1, flat, two! 9, 1, flat, 2! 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 Teleport, děkujeme moc! Hey, listen, don't fuck with these. Asi tady dobrý. No ještě teď dotáčíme záběr. Že jo, Kubo, řekni, co je dobrýho. Je to dobrá písnička, co nahrál Stýzek. Stýzek? Prostě, hey listen, don't fuck with Stýz. Zdravíme tě na konci tohoto vlogu, díky, že jsi to koukal až sem. Jsme po show, já teď koncem odvezl Ondráška a Jimmyho zpátky do Prahy, protože kluci jdou do práce. Já pak jedu tady s těma dvouma ještě zpátky do Tábors. A show byla po piči, užili jsme si to. Kluci nebyli zas tak drzí, takže v pohodě. A děkujeme všem, co přišli na show, 9-1 flat. A teď přenadám slovo tady Jimmymu, on je na to hodně ready. On si to taky užil. Jo, mám slovo. Já jsem Jimmy the motherfucking Beluga a velmi jsem si užil včerejší akci Tábor, mi opět ukázal, že i sever může přijet do jižních destinací a ukázat opravdové teplo. Bylo mi fajn. Ještě pasen kokain. A už nikdy se nevrátím. Aj vás pojebalo. Já jsem Božel. Díky všem, co přijeli. Jsem chábrů z 9-1. Do dvou týdnů vyjde EPčko od Tajstýza Rage. A já jsem z toho užil. Jsem rád, děkuju. Ještě Kuba. A jestli si plásnit se mnou, je třeba. Tady fanoušek tomu může něco říct. Řekni k tomu, já jsem si užil krásný hip-hop. Krásný hip-hop. To je tady můj malej brácha, vole. Prostě dobře zarepoval. Je tady hoši. Vole, my jsme jeli jak ve filmu Car. Jo, my jsme byli jako ty bleskové McQueenové. Hudson Hornet. Hudson Hornet. Takže díky, it's a wrap.